Australské úřady zajistily v úterý 216 kg drog. Narkotika byla schována v asi 3000 krabicích. Celkem šlo o 97 kg heroinu a 119 kg pseudoefedrinu v hodnotě kolem 30 milionů amerických dolarů. Má se za to, že drogy pocházejí z Afghánistánu a do země byly odeslány z Iránu. Podle vyjádření celníků dalo úřadům hodně práce, aby si související informace poskládali dohromady. Je to trochu jako skládat pucle. O tomto konkrétním syndikátu jsme dosud neměli žádná zpravodajská data. Prostě jsme si to po troškách dávali k sobě. Australská policie v souvislosti se zabavenými chemikáliemi zadržela 34-letého muže ze Sydney.